lukem pořádně ze zhora do masky. Smetana. Před brankou je Klhůfek a nakonec ten pokončí brance. Miroslav Holec to udělal velmi chytře. A v čase 4-0-2 dává první gol téhle finálové série a potvrzuje se, která formace. Nahrávka a potom zase kombinace pokračovala opět dvojice. Smetana, Holec teďka zpátky. Grimíra, Holec převzal výborně puk z mezikruží, dostal se potom do úhlu a věděl, že před bránu v podstatě nemá šanci zajet. Tam byl zlý. Talafa. Oni dostal příležitost poprvé v extralize v pěti zápasech v té sestupové sezóně. A tady naprosto zapomenutý Petr Kratochvíl vyrovnává. Obrovská minela v systému Vsetína. Čas 25-27. A Petr... Koho má v tom prostoru a koho si bude sjíždět? Kratochvíl získal puk a věděl, že má moře času. To znamená, stačilo popostoupit, dobře zamířit. A když si Vošvrda šáhl na ten kotouč, tak Petr Kratochvíl... Těch gólů ale dal Zlín ve čtvrtfinále proti Porubě. V pěti zápasech semifinále proti Třebíči už přidal pouze dva. Gazda Frémil, jenomže teď přichází opravdu potvrzení těch skvělých čísel. Denis Kindl, 11. bod a znovu si... Prvního hráče, který na něho vystupuje tím manévrem do pravé strany a výborně trefil. Samozřejmě Tomáš Vošvrda, Clona, Ondřej Smetany určitě se hrála svý, nevím, jestli měl zakrytý výhled nebo ne, ale Denis Kindl trefuje parádně na první tyčku, nahoru, na lapačku a v podstatě během rychle... Němce, Rob, Kratochvíl, rychle se teď musel vracet Lichaněc, proti němu Sedlák, puk si bere Kindl, stále Denis Kindl a jeho druhý gol v zápase, Zlín vede 3-1. Čas 42:50. Pohybu Tomáše Vošvrdy na tu stranu vyrážečky, která je pro golmana hodně kritická a nepříjemná. Pokud vám tam hráč do protipohybu takhle trefí, velká šance na úspěch, že gol padne, který padl. Tady ještě souboj tak nějak na hraně, ale rozhodčí zůstali naprosto klidní. Toho si teď rozmýšlí rozehrávku. Jiří Říhá, nakonec se puk rychle dostal až před bránku Daniela Ufa a je snížen na Pavel Klhůfek, jeho čtvrtý gol letošku. Zpracoval puk a okamžitě byl obsazený zlínským protivníkem Tadášem Talafou, ale Klhůfek si ho výborně navázal a takovým prvním manévrem, takovou přešlapovačkou kolem modré čáry, chvilku do jízdy vzad, získal nějakou výhodu, kterou využil v to, že se výborně natlačil z pravé strany. Jak... Busou, nakonec Jenáček a pokus o pohotovou dorážku. To Pavel Klhůfek, který teď bojuje s Gazdou před Hufovým brankovištěm a je vyrovnáno. Roman Půček, 3-3. Je Roman Půček. Míra Holec výborně posečkal s tou střelou. Nešel do ní i hned, protože věděl, že v tom předbrankovém prostoru není správné nastavení spoluhráčů proti hráčů, tak aby ta střela, kterou přijde, byla nebezpečná. Takže si posečká na ten pohyb obou hráčů do předbrankového prostoru a Roman Puč. Kotouče Radek Číp, Němec. A tahle rána rozhoduje. Tak, jak se přesilovky v Setínu celé playoff nedaří, tak teď to sehráli naprosto bleskově a po 15 sekundách ukončují tohle přesilovku a také celé první. V podstatě z někde z bodu provazování z hodně ostrého úhlu, ale ten puk byl přesný, rychlej, dobře trefený. Pavel Klhůfek rozhoduje první zápas a v Setín sérii vede 1-0. Takže dnes máme dva dvougolové střelce na straně hostů Denise Kindla.